EUC klinice v Ústí nad Labem bylo otevřeno nové moderní dermacentrum. Zabývá se hlavně léčbou onemocnění, u kterých je doporučena fotoléčba nebo balneofototerapie. Jedná se o choroby s poruchou rohovění, například lupenka, ichtyóza, zánětlivé dermatózy, atopický ekzém, seborojická dermatitida, akné, dále některé choroby s doprovodným svěděním a některé, u kterých lze předpokládat vhodné antibakteriální působení ultrafialového světla. Zejména lupénka a atopická dermatitida jsou chronická onemocnění, která pacientům přinášejí celoživotní problémy. Ty se projevují v sociální, rodinné i pracovní oblasti. Dermacentrum využívá k léčbě různé technologie, jako například celotělové vířivé koupele nebo ultrafialové záření. Víme o zlepšování některých kožních onemocnění při pobytu u moře a na sluníčku. A právě balneofototerapie využívá koupelí ve slané vodě s následným ozářením určité vlnové délky ultrafialového spektra. Poté následuje aplikace zevních léků. Terapie EUC Dermacentra jsou srovnatelná s lázeňským pobytem. Pacientům jsou doporučovány po konzultaci s kožním lékařem. Jsou plně hrazena z fondu zdravotního pojištění. Objednat se pacienti mohou osobně, telefonicky anebo mailem. Pacienti v EUC klinice ocení hlavně možnost objednat se na konkrétní čas, ať už v ranních nebo pozdních odpoledních hodinách. Dermacentrum je k dispozici po celý den, a to celoročně. Sem můžou docházet denně nebo podle indikace lékaře a vlastně neomezuje to ty pacienty v jejich osobním a hlavně profesním životě. Specializované dermatologické pracoviště, kde jsou pacientům připraveny léčby takzvaně na míru, nabízí příjemné prostředí pod dohledem odborného personálu. Najdete ho přímo v centru Ústí nad Labem v budově B EUC kliniky.